plánujeme vydat. Jmenuje se to Měsíc. Je to jako podle nás teda takový náš první jako dospělejší song, co se jako textově týče. Vlastně i hudebně je to takový víc kytarový, my jsme zvyklí, že ho nějak používáme na různý zvuky, prostě elektroniku do toho. Máme tam jako smyčce a kytary více ne, černý brány, kolem mý hlavy, seš poslední, kdo zůstal a nemůžu tě ztratit. No a chtěli jsme vlastně po delší době natočit jako příběhový klip, protože teďka jsme dali ven hodně klipů, víceméně kde hraje kapela na nástroje. A přišlo nám jako dobrý k tomu vlastně prostě natočit příběh. Ale tak vlastně základní myšlenka byla strašně rychlá. Já jsem vzal do ruky kytaru tady u sebe na bytě, kdy vlastně jsem měl takový, že jsem byl dost sám vlastně přes toho bych. Vlastně to vzniklo strašně rychle, takže vzal jsem do ruky kytaru. První, co jsem zahrál, to byl za ten riff. A potom jsem to představil klukům a už to šlo vlastně strašně rychle, Martin, už nech ten nápad na text. A vlastně ten proces byl jinak strašně rychlej, no. Kauza. Teďka jsme natočili finální scénu vlastně. Tady to můžete vidět, děláte. Já jsem se oběsil. A vypadá to docela dobře, jsme na to zvědaví. To tady teda hrozná zima, ale vypadá to, že už máme hotovo. Takovajs, nějak to dopadlo, ne? Asi to z toho máme radost. Ale když ti to řeknu takhle, půl 11 a půl 14.